Dlouho jsem přemýšlel, jaké André udělat dnešnímu adventnímu kalendáři, protože řeč bude o něčem, co vlastně komentář ani nepotřebuje. Legendární tramvaj Tatra T3 vychází z předchůdců T1 a T2 a také odpovídá koncepci PCC. Ve své době šlo o velmi moderní vůz a byly na něj použity nové materiály jako plast či sklulaminát. Hlavním důvodem vývoje té trojky byla vysoká hmotnost jejího předchůdce, té dvojky, ty vážily i přes 17,5 tuny. T3 tak měly zcela přepracovanou vozovou skříň a na hmotnost 16 tun se dostaly i díky laminátovým skořepinovým čelům. Hlavní konstruktor tohoto typu je Antonín Honzík. Konstrukci elektrické výzbroje TR37, tedy té, které říkáme zrychlovač, řídil Vladimír Zouhar a za vzhledem stojí František Kardaus. Ovšem při výštu jmen nesmí ani námi na Miroslava Navrátila. Ten je totiž autorem těchto naprosto ikonických sedaček, které jsou dnes vyhledávaným sběratelským kouskem. Tramvaj během své dlouhé historie prošla řadou úprav a modernizací. Jen díky nim mohla letos oslavit 60 let na pražských kolejích. Poprvé totiž vyjela na podzim roku 1960 a v červnu následujícího roku svezla i cestující. Sériová výroba T3 začala v roce 1962 a do poloviny 90. let, kdy byla jejich výroba ukončena, vzniklo skoro 14 000 kusů. Podle všeho se tak jedná o nejpočetněji vyrobený typ tramvaje na světě. Z výrobní linky na Smíchově sjížděly vozy pro celý tehdejší východní blok. Od Německa, kam se dodávaly vozy T3D do Saské kamenice a Šverinu, přes Československo až po Sovětský svaz, kam se dostal typ T3SU, který se do roku 1978 dodával bez středních dveří. V muzeu MHD najdeme tři vystavené exponáty. První odpovídá roku 1962. Druhý odpovídá roku 1985 a třetí roku 1989. Kromě toho Střešovice disponují také nejstarší vyrobenou T3 na světě s evidenčním číslem 6102, kterou můžeme občas potkat i na kolejích někde po Praze. Tramvaje T13 3 ještě stále ve velkém vozí v pravidelném provozu, i když z původní výzbroje toho příliš nezbylo. A díky dodávkám nových tramvají T3 RPLF tady s námi ještě nějakou dobu budou. Co myslíte? Oslaví tato legenda z té výročí ještě v pravidelném provozu?